Dobrý den, já jsem Martin a budu točit videa. Budu youtuber a hraju Runfield a jestli se mi to povede, tak budu moc hrát. Mám teď Battle 5 a je to ten starší Runfield, takže jak hrál na kaši, takže jsem se taky stáhnul, táta má tady stáhnul. A dáme si mapu. Tohle je to Island, tady to máte taky. Takže, vezmeme si novou zbraň, vezmeme si AKčko a jdem na to. Takže tohle je naše území, za chvíli si se tady proportnou vojáci, naši. A my si zatím nastoupíme do vrtulníka, ale nebudu řídit, já to moc neumím. Tady se to špatně ovládá. Že už letíme. Mám proto starý Runfield, protože mám starý počítač a ale mě se líbí, jak pomáhá mě a mě se strašně moc líbí. Takže co najde, asi nechám. A moje kdybyste... A už padáme, skáču z vrtulníka. Vežili jsme to, je to dobrý. Náš vrtulník tady vybouchnu. Jedu na cestu s bazukou, takže jdem do boje. Mám AKčko, mám samopal AK-47. Takže to asi všichni znáte. A tam už je zlej tank, který nás asi možná zastřelil. Takže tady budeme odtud možná střílet, tady je to nejlepší místo. A jak vidíte, že je zatím vedou. Takže. Na nás střílej, takže. No a už nás zabili. Takže portneme se do téhle základny. Takže. Tak tady. Vlastně chcete se podívat na moje video. O! Pozor! A už je mrtvej. Jestli chcete se podívat na moje videa, tak napište tam, jak se bude jmenovat. Čekej. Tady je takhle zabijem. To nás ani neviděl. Já nevím, jak se ještě budu jmenovat. Třeba, já nevím. Budu se jmenovat YouTuber. Budu se jmenovat YouTube. Se budu věnovat YouTube. Takže napište tam YouTube a budu mít tam tohle první video a musíte tam napsat YouTuber Martin Saláč www.youtube.cz a pak si myslím moje jméno prostě no. Prostě se budu jmenovat Martin, nepište tam ten YouTube, budu se jmenovat prostě Martin normálně. Napište tam prostě Martin. A nekoukejte se, jak jsem tam natočil to mimino. Protože na to se fakt nekoukejte. Au! Tak to vám, už je tady někdo pomoc. A už na to byli. Ale máme tohle území, takže je to v pohodě. A už sem jdou, dělejte, zabijete. Musíme je zabít. Poslouchejte mě, tam budou vojáky a vojáci jdou. No pozor! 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 No bože, dávajte pozor. Pozor. On se ani neviděl. On je fakt, jako, no nevím, on nás ani neviděl, on je snad slepý. Čau kámo! Tak. Zatím mi to jde? Vůbec. Ale nevím, jestli mi to jde, nebo nejde. Tak jde mi to zatím? Co je? Marku, jdi pryč! Kazí? Co je? To já si myslím, že to nejde. Takže, my jsme teď v vrtulníku.
ty fakt ovládá spíš jako špatně. Jak vidíte, tak já tady s tím blázním úplně, já ho nemůžu ani vidět. Bože, nebože, já se asi za chvíli budu kapitulovat. Takže, teď, 3, 2, 1, teď! A teď na ně střílíme, teď to rozprdíme. Napište tam prosím www.cz Martin Salač. Ne, prostě Martin. Jo? To bude stačit. Čtvrtva je. Já jsem ho zabít. A to je jedno. Takže, jeden, krásně, tohle je loď, to je takový člun, podobný má táta, je taky šedej, a bohužel má červený motor, takže není úplně stejný jako má táta, a to je jedno. Tak, tady je jejich území, takže budeme muset jít trošku opatrně. Hele, už má jenom jedno území a to je přesně tohle. Jdem do boje. Jdem do boje. Co? Stačí? Tak jo. Takže pro dnešek to bude asi stačit. Já vím, že to bylo krátký video, ale musím točit krátké videa. Takže čus lidi a napište tam prostě Martin www.cz. Ano, takže čau.